Quicksurface nabízí dva produkty, Quicksurface Lite a Quicksurface Pro. Ale v čem se liší? Začněme tím, že obě verze podporují import souborů až do velikosti 100 milionů trojúhelníků. Obě také využívají náš pokročilý algoritmus pro zarovnání sítě, díky kterému snadno a přesně zarovnáte své 3D skeny. Navíc, obě verze umožňují volné modelování pomocí freeform nástrojů. Nyní se podívejme na klíčové rozdíly. Quicksurface Pro obsahuje pokročilé algoritmy pro segmentaci a extrakci základních těles, což celý proces výrazně urychluje a zefektivňuje. (2D skicování je dostupné v obou verzích, ale Pro jde ještě o krok dál díky funkci automatické asistence při skicování. Funkce automatického vytváření povrchu je také součástí obou verzí, přičemž verze Pro využívá pokročilejší algoritmus pro přesnější výsledky. Quicksurface Lite nepodporuje ořezávání, takže budete muset použít externí CAD software k dokončení modelu. Nyní se podívejme na funkce, které jsou dostupné pouze ve verzi Pro. Funkce rozbalení a nabalení je výhradní funkcí Quicksurface Pro, která vám umožní sploštit složité tvary a snadno je upravit podle potřeby. Quicksurface Pro navíc nabízí nejlepší hybridní modelování na trhu, které bez problémů kombinuje hranaté a organické tvary a poskytuje svobodu vytvořit téměř jakýkoliv design. Mezi další funkce dostupné pouze ve verzi Pro patří kontrola tolerancí, skosení a zaoblení ideální pro vytváření vysoce přesných CAD modelů z vašich 3D skenů. Pokud jste hobby uživatel nebo máte čas pracovat napříč více CAD platformami, Quicksurface Lite je skvělá volba. Ale pokud jste profesionální inženýr a hledáte rychlé, komplexní řešení pro reverzní inženýrství, zvolte Quicksurface Pro. Více informací najdete na www.scadcam.cz.